Já jsem tam na to, jak se jmenuje teda. No, Horáky. Celý jméno. On ti už vyfotil. Nevím, ty znáš všechno. Kromě těch důležitých. A ty jak mě vyfotil? Video. Já s ničím. Já jsem anonym, já jsem gamer. Že nesmí nikdo znát. Já jsem gamer a nejfake dohromady. Jmenuji se Matyáš Pačic. Jsem našeho. Gamer je ale tlustej. Gamer je tlustej. Nevšimejte si, že umírám. Sakra. Berete si sebou peníze? Hele, nevím. Ne, budu Selfie. tam platit ve velkou. Že vám je osmění. Ne, v otrokách, ne? Ty tady s sebou zrovna nebo. Ne, já jsem No, gamer. ty jsi král Somálii, ne? Gamer je tlustej. jenom Takže to. jsi tlustej. Já mám jenom. Tak jsem nejprve. Jak se jmenuje? Nejfri to neznám.